Která v loňském roce tady režírovala celé to dění a těšíme se, jak to bude probíhat v letošní sezóně. Samozřejmě PSK Whirlpool, Autor Hradec Králové a další silné cyklistické oddíly z celé republiky. Přátelé, čeká nás vynikající cyklistická podívaná a všechno je připraveno ke startu. A bylo odstartováno obrovské závodní pole 37. ročníku memoriálu Josefa Křivky, přátelé. Posledního kola, dva body, startovní číslo 107 a vítěze letošního 37. ročníku, kterým se stává podruhé Alois Kaňkovský, Dukla Praha, český reprezentant, který zároveň převezme pohár za vítězství v posledním kole primátorky města.